tak zaprvé buď v pohodě s tím, že to nebude hned na začátek perfektní, odprostí se od perfekcionismu, protože perfekcionismus je to, co tě teďka drží zpátky a kvůli čeho vlastně prokrastinuješ a tak tež jdi do akce a přestaň nad věcmi tolik přemýšlet, protože čím více nad tím budeš přemýšlet, tím více myšlenek, proč ne, ti bude chodit do hlavy. Vítej u podcastu Podnikání pro holky. jmenuji je Markéta Baginská a dnes se společně budeme bavit o prokrastinaci a tom, jak ji říct dost jednou provždy. Schválně, znáš mě, chci, ať máš tohoto podcastu víc než jen samotné myšlenky. A já chci, ať si teď hned napíšeš do telefonu nebo na papír jednu věc, nad kterou ve svém životě prokrastinuješ a nad kterou zbytečně moc přemýšlíš a nejdeš do akce. Protože prokrastinujeme z pár důvodů. První z nich je ten, že si dáme na talíř tak velké sousto, že máme strach začít, protože se bojíme, že to nezvládneme, nebo že nejsme přesvědčeni o tom, že ten náš cíl, na kterém chceme pracovat, Ho chceme opravdu ze svého srdce a vnitřně cítíme, že je toto správné, anebo nemáme dostatečné sebevědomí a bojíme se, že to není pro nás nebo že to nezvládneme. A schválně, jestli se pod některou touhle myšlenkou nějaká část tvého já skrývá. Protože pokud ano, tak si ti dnes pokusím předat řešení, jak se svou prokrastinací zatočit a to jednou provždy. První tip, který pro tebe mám, tak je ten, ať přestaneš nad věcma tolik přemýšlet. Kolikrát akce je lék na všechno, co máš ve své hlavě, na všechny myšlenky, na všechny přesvědčení, na všechno. Zkrátka, čím více akce budeš ve svém životě dělat, tím méně budeš o té dané věci přemýšlet a kolikrát přijdeš na to, že i ten nejhorší scénář, který ty si jako nejvíce připouštíš, takže se vlastně nikdy nestane. A tohle dokázala i vědecká studie. Až 80% scénářů, které my si vybavujeme v hlavě a nad kterými zbytečně přemýšlíme, se nikdy nestanou skutečností. A teďka ty si vem, kolik vlastně nad nimi ztrácíme času. Stejně tak dělala jsem to i já. Já jsem chtěla podcasty ve studiu na kameru nahrávat tu nějakou dobu. Ale nějak jsem tomu nedávala prioritu a podvědomě jsem si vždycky našla nějakou výmluvu, bez toho aniž bych to realizovala. Stylem teďka nemám úplně prostor chodit do studia, já si raději nahraju podcasty doma, protože jsem měla strach mluvit na kameru téměř bez žádných poznámek. A věděla jsem, že pokud to chci změnit, takže udělám to rozhodnutí, objednám si to studio a půjdu do akce dříve, než mě přepadnou limitující přesvědčení, proč ne a proč teďka není ten perfektní čas. A tak jsem udělala a najednou koukám, jak je to skvělý a že to vlastně ani není tak složitý. A jsem v pohodě s tím, že to třeba není perfektní, protože vím, že nikdo perfektní ještě v ničem nikdy nezačal a to ti chci říct, ať chceš dělat, úplně cokoliv, tak zaprvé buď v pohodě s tím, že to nebude hned na začátek perfektní, odprostí se od perfekcionismu, protože perfekcionismus je to, co tě teďka drží zpátky a kvůli čeho vlastně prokrastinuješ a tak teď jdi do akce a přestaň nad věcmi tolik přemýšlet, protože čím více nad tím budeš přemýšlet, tím více myšlenek, proč ne, ti bude chodit do hlavy. Stejně tak se svým anglickým profilem. Já jsem to chtěla udělat už nějakou dobu, zrušit si svůj český účet a založit si nový Instagram. A pokud mě tam náhodou ještě nesleduješ, tak mě můžeš najít pod market.baginská na Instagramu a můžeme tam být společně v propojení. A já jsem tohle rozhodnutí odejít v uvazovkách se svou osobní značkou z českého trhu a jít na zahraniční, chtěla udělat už nějakou dobu, ale pod, já jsem to nedělala, protože jsem se podvědomě bála své angličtiny. Bála jsem se toho, co řeknou ostatní v Česku, když já vlastně začnu mluvit na story z anglicky. Stejně tak, co řekne zahraničí, když uslyší, že moje angličtina není stoprocentní. Ale já jsem to přijala a dovolila jsem si nebýt stoprocentní a začala jsem. Já jsem vůbec nevěděla, jak chci ten celý profil koncipovat, ale věděla jsem, že potřebuji začít a udělat první krok. Ten jsem udělala, a k tomu jsem našla další kroky, jak ho koncipovat. A teďka mě napadla pár týdnů zpátky. Je fakt krásná myšlenka, jak vlastně to chci celé uchopit. Ale nevěděla jsem to hned na samotném začátku, a to je to, neboj se začínat jedním krokem, a neboj se začínat v malém, protože když uděláš ten první krok, budeš tomu stoprocentně věřit, tak v tu chvíli najdeš vždycky, jak udělat ten krok druhý, třetí a jak můžeš konzistentně růst. Pokud ale budeš čekat na samotném začátku, že chceš vědět celý tvůj scénář, jak úspěšný bude tvůj business, tak pravděpodobně nikdy ne, nezačneš. A to je možná právě to, co tě teď v tuto chvíli drží zpátky. Další věc, která ti pomůže přestat prokrastinovat, je dokončit vždy to, co si řekla, že uděláš. Protože pokud si stanovíš nějaký cíl, uděláš tamto rozhodnutí, uděláš ten první krok, ale nedokončíš to tam, kde jsi chtěla, tak nejen, že v vozovkách budeš v očích ostatních za tu, co nedokončuje o, věci dokonce, které řekla, že udělá. To je to stejné, kdybych já řekla, že si založím anglický účet, byla bys to celá nadšená, založila bych ten profil, ale už bych vám žádnou fotku. Tak by to bylo hrozně netransparentní a ta komunita by si nevěděla absolutně, co má myslet. A nejen to, ty hlavně zklameš sama sebe. A jaké to je, když ztratíš své dlouho budované sebevědomí? Věř mi, že snažit se své sebevědomí získat je mnohem těžší, než jít krok za krokem, protože když ty uděláš ten první krok, tak samozřejmě získáš trošku více sebevědomí, že to bude lepší a že se posouváš. Uděláš ten druhý, jsi na sebe obrovsky pyšná, že na té cestě pokračuješ, uděláš ten třetí a víš, že se posouváš na té cestě dále a samozřejmě tě to motivuje i dál. Ale pokud ti uděláš jen ten první krok a pak přestaneš, tak selžeš nejen na ostatních, ale vlastně i na sobě. a upřímně, když to mám teďka sdílet z mé zkušenosti, tak já jsem se hrozně bála jít na ten anglický trh a vlastně mluvit anglicky na svém Instagramu. Ale já jsem udělala ten první krok, uběhl týden a já se cítím Kompletně sebevědomě ve své angličtině, když vím, že není stoprocentní, ve svých postech, ve svých stories, ve všem, co já dělám, protože vím, že dělám to nejlepší, co zrovna teď můžu. A ve chvíli, když ti se přestaneš bát začínat v malém a budeš postupovat krok za krokem, tak to je přesně to, co ti pomůže zvýšit to tvé sebevědomí a tak dosáhnout toho, co chceš. OK, než budeme společně pokračovat dále, pojďme si vyslechnout pár slov od sponzora této epizody. A já vím, že jsi asi očekávala zase někoho jiného, ale ano, jsem to zase já. Jsem hostem tohoto podcastu, zakladatelkou projektu Podnikání pro Holky a chci s tebou dnes dílet více informací o našem kurzu Instagram pro Holky, který již pomohl více než stovce žen vybudovat vysoké povědomí o značce, rozšířit publikum a proměnit sledující na zákazníky. Než se do toho ale pustím, chci, ať se na chvíli zastavíš a představíš si, že jsi právě teď implementovala do své Porby, naše jednoduché, efektivní a ověřené strategie a společně s nimi začala získávat nové klienty a vydělávat tak online peníze tím, co ti opravdu baví a naplňuje. Mou otázkou je, jak se cítíš? Nehádám, ale jsem přesvědčená, že skvěle. A to je přesně to, s čím ti tento kurz Instagram pro holky krok za krokem pomůže. Tento kurz je koncipován tak, aby ti během 8 týdnů naučil vše, co potřebuješ k profitabilnímu Instagramu znát. A to od absolutních základů, jako je například definice svého níž, ideálního klienta, tvorbu obsahu Reels, Instagram Stories až ke tvorbě komunity a také prodejním strategiím, které ti pomůžou vydělávat peníze vždy, když klikneš na tlačítko Sdílet. Navíc tě v rámci kurzu čeká také skvělá komunita žen, podpůrná členská sekce, kde se můžeš kdykoliv na cokoliv zeptat a taktéž pravidelné hovory se mnou nebo dalšími experty z mého týmu. Pokud již tedy nechceš ztrácet čas tím, co nefunguje a jednoduše si od nás převzít to, co ano, utíkej do popisku tohoto podcastu a přidej se do našeho kurzu se spoustou hodnotných bonusů ještě dnes. Vidíme se tam. PS. Nabídka je časově omezena, takže se ujistí, že jsi s námi ve hře co nejdříve. Takže odprosti se o to, že to musí být perfektní a začni hned s tím, co máš, protože to, co teď máš, je přesně to, co máš mít a to, co potřebuješ, aby ses dostala tam, kam chceš. No a když se naučíš dokončovat vše, co jsi řekla, že dokončíš, tak mám pro tebe ještě jeden lepší tip. A to je ten, udělej vždycky o kousíček více, než jsi řekla, že uděláš. Když jsi řekla, že v prodeji budeš komunikovat s deseti potenciálními klienty, Udělej 11 hovorů. Tejně tak, pokud jsi řekla, že budeš chodit do fitka na 30 minut denně, zůstaň tam 31. Pokud jsi řekla, že uběhneš 10 kilometrů, uběhni 11 akumuluj každé maličké kroky, protože víš, co je nejhorší? Nejhorší je začít. Ve chvíli, když ty roztlačíš to momentum, tak v tu chvíli je už mnohem snaží pokračovat. A představ si, jak moc se naakumuluje jeden hovor týdně navíc v průběhu roku a kolik to pro tebe může znamenat navíc financí. Stejně tak, kolik to může znamenat v tom běhu, když uběhneš o kilometr každý den více. Za týden je to o 7 km víc. Kolik je to za rok? A je to to, co ti v tu chvíli ani nepřijde, protože nejtěžší je roztlačit tu energii do dané aktivity. Představ si, když ty bys měla tlačit auto, tak nejhorší je to auto roztlačit. Ve chvíli, když to auto chytne to momentum, tak v tu chvíli už jede samo. Stejně tak, když ty dobíháš ten desátý kilometr, tak oběhnout jedenáctý už jde samo u těch hovorů. První, druhý hovor bude pro tebe nejtěžší, ale jakmile si na čísle 10, tak 11 už je třešnička na dortu. Takže zamysli se nad tím, jak můžeš dělat vždycky o kousíček více. Krásné přirovnání ještě momenta je, když ty budeš mít velkou sněhovou kouli a zhodíš z metrového kopečku, tak pravděpodobně dorazí Malá dolů. ale pokud ji uh, skutálíš z celé hory a takovouhle by se co dobu kupila a nabalovala ten sníh na sebe, tak nejenom, že by se zvětšovala, ale jo, zvyšovala tu rychlost, kterou takováhle jede dolů. A to je přesně to, ve chvíli, když ti získáš momentum v tom, co děláš, tak všechno bude pro tebe o mnoho snažší a zároveň se to stane tvým novým standardem. Protože to, co teď děláš, je tvůj standard. A ve chvíli, když ty si uděláš z 1% navíc standard nový, tak poté ho můžeš postupně krok za krokem zvyšovat tak, že za pár let můžeš být o 200% dál jen z toho, že si každý den se začala posouvat krok za krokem. A všechno, co dneska máš nebo děláš, je jen souhra Tvých rozhodnutí, které byly založeny na tvých standardech, které ty si v životě stanovila. Takže zamysli se nad tím, jak můžeš zapracovat na svých standardech, v jakých všech aktivitách ty se můžeš o 1% zlepšit a co konkrétně to znamená. Pokud běháš, tak to nebude, že budeš běhat více. Ale pokud běháš denně 5 km, tak to bude znamenat, že uběhneš o půl km víc. Pokud děláš 10 prodejních hovorů, tak to nebude znamenat, že uděláš více prodejních hovorů, ale že každý den uděláš 11. Stejně tak, pokud si zdala finanční cíl, ideálně to máš lep, lepší směřovat na aktivity, ale pokud si zdala finanční cíl, že vyděláš 500 tisíc za měsíc, tak jak můžeš vydělat 550 za měsíc? Jak velký rozdíl pro tebe bude těch 50 tisíc měsíčně navíc hrát rozdíl v průběhu? roku, když to bude navíc 600 tisíc. Kde můžeš těch 600 tisíc dále investovat? Vážně snaž se sama sebe sledovat a být více přítomná v každé aktivitě, kterou děláš a sleduj se. Já absolutně miluji journaling, protože journaling změnil nejen mě, můj tým, ale i můj jako kompletní biznis a život s tím, protože všechny ty tečky v našem životě jsou vždycky propojené a ve chvíli, kdy já jsem se začala dívat sama na sebe a začala jsem být vědomá všeho, co během daného dne dělám a začala víc žít tady a teď, ne za pět minut, tím, co bude, tak se všechno změnilo. A jsem obrovsky vděčná, že tyhle své zkušenosti tady dnes s tebou můžu sdílet, protože kdybych já tenkrát prokrastinovala a nezačala ten podcast, a že mi ten mikrofon ležel dva měsíce ve skříni, tak by tady nebyla tahle komunita podcastová, nebyl by tady dnes tenhle YouTube kanál, naše facebooková skupina, projekt podnikání pro holky, nebyla by tady firma podnikání pro holky, nebyly by tady naše kurzy a ze všeho nejvíc by tady nebyly všechny ženy, kterým my už jsme měli možnost na jejich cestě pomoci. Takže ber to tak, že ty si teď jedno jediné rozhodnutí od úplně jiného života a máš možnost se neustále dívat a držet zpátky nebo můžeš vykročit tím směrem, kterým opravdu chceš. Takže pamatuj, že je primární pro tebe udělat rozhodnutí, dokončit vždy to co jsi řekla, že uděláš, a vždy udělat ještě o jeden kousíček navíc. A to je vše, co jsem s tebou dneska chtěla v této kratší, ale věřím, že výživnější epizodě sdílet. Děkuji moc za to, že si dala této epizodě prioritu, že si dala svému vzdělání prioritu a já se na tebe budu obrovsky těšit zase příště. OK, tato epizoda je u konce a já věřím, že si z ní odnesla přesně to, co si potřebovala slyšet nejvíce. A pokud ano, budu obrovsky a od srdce vděčná, když ji budeš dnes dílet s ženou kterou máš opravdu ráda a ne jejíž růstu ti opravdu záleží. Je odpovědností každého z nás dílet přínosné informace, pozitivní energii a podporu. A já ti garantuji, že pokud dnes zlepšíš den jednomu jedinému člověku, zlepšíš jej mnohonásobně i sobě. Také, pokud používáš Instagram, a já věřím, že ano, udělej screenshot této epizody, sdílej ji na svých Instagram stories a napiš jednou větou, co si z této epizody odnesla. Označ profil podnikání pro holky a nech nás tě také podpořit s naší komunitou. Podnikání pro holky není jednoznačně jen o mně a mém týmu, ale primárně o tobě a dalších cílevědomých ženách, které chtějí různý v podnikání, ale i osobním životě. A já si moc vážím toho, že si dnes dala svému vzdělání prioritu a že si tady dnes byla se mnou. No a v neposlední řadě, pokud mi chceš opravdu pomoci i osobně, udělej si 15 sekund času a zanech nám na Apple Podcast hodnocení. Tohle je pro nás jediný způsob, jak může tento podcast organizovat růst a pomoci tak dále mnohem více ženám, které to třeba právě teď potřebují. Navíc, čím více nás zde bude, tím více obsahu ti budu přinášet a pravděpodobně již znáš to, co vždy říkám. Jsem tady pro tvůj dlouhodobý úspěch a nechci vynechat nic z toho, co by mohlo být na tvé cestě přínosem. Takže utíkej tam a já se na tebe budu těšit zase příště. S láskou a vděčností tvůj host Market.